pamětihodnost. První záběry z cesty. Ahoj. Tam tady pro neznalé můžeme okomentovat, že po pravé straně, možná kameraman by to mohl natočit, se nachází zámek Lovoš. Zámek. Který je na té hoře Lovoš, jo? On to sice nikdo ho nikdy neviděl, ale je tam, Imaginární jo? zámek Imaginární Lovoš. zámek Lovoš, doufám, že je viditelný pro všechny. Ještě jednou. Cesta ubíhá velmi rychle. Velmi příjemně. Jako pravda. Zastávka na cestě. Ano. To je krásné. Ani kapka putu. Chceš vodu? Indro, ty jsi nám ještě nic neřekl do kamery. Já už toho moc ani neřeknu, dneska si Indra, myslím. prosím tě, jak se dělá tady s tím? Mohl bys mi to vysvětlit? Zavřeš. Přisvaju se? Teď se můžeš přisát. Jak moc můžu přisát? No ke mně vůbec, ale... Málo. Bobíku. Jaké jsou tvé dojmy? Špatné. Proč? Je tady zima. Ještě něco? Už ne. Je zima a mokro. Takže blíží se k vám velký sjezd, 7kilometrový, na který máme jako velice kladné vzpomínky a je na čase se zeptat některých z účastníků, jaké mají předtím dojmy a jestli zvolí jinou strategii než minule. Co si o tom třeba myslíš ty, Peťo? Uvidíme, co z toho tím dobře, je to jako v pohodě, počasí výborné, lačky trošku baví, přišel se 3 roky nazad, to byla poměrně těžká nehoda, takže nevím, jo, přiznám se, bojím se, už to na mě jde, trošku jako to srdíčko pumpuje, jo, není to úplně 100%, no ale uvidíme, jo, jak říkám, každý zápas začne za stavu 0-0, takže Tak určitě. dá být trošku víc šestička a jdeme do toho všecko, jo. It's a sport. Tak, myslím, že to naplno a jako uvidíme, no, tak buď padneš, anebo vůbec, že jo, takže to bych tak jako... Děkujeme. To bych tak na úvod, jo, to bych tak na úvod k tomu řekl. Já myslím, že už bylo řečeno mnoho z toho, co jsem chtěl říct. Za mě dobrý. Vím, kdo ne. Já. Indro, budeš brzdit. Kloučky. Ano. A pak, když půjde do tuhého, tak samozřejmě využiju, že jo, brzdový Špalíček. A Aničko? Co tvůj brzdový špalíček? Brzdový špalíček.
Na 2 kolech. Tak to ale bylo velice ošklivé teda. Jo, no tak. No, Jindro, jako... Bávám se, že teď už se zbývá jenom pokouchat tady věží. Jasně, jedem. Vůbec se nebojte. Everything is awesome. Jsem si jistý. Everything is cool when you're part of a team. Everything is awesome when we're living our dream. Everything is better when we stick together. Side by side, you and I gonna win forever. Let's party forever. We're the same, I'm like you, you're like me. We're all working in harmony. Everything is awesome. Everything is cool when you're part of a team. Everything is awesome when we're living our dream. 3, 2, 1, go. Have you heard the news? Everyone's talking. Life is good cause everything's awesome. Lost my job, that's a new opportunity. More free time for my awesome community. I feel more awesome than an awesome possum. Dip my body in chocolate frosting. 3 years later I shot the frosting. Smelling like a blossom, everything is awesome. Stepped in mud, got new brown shoes. It's awesome to win and it's awesome to lose. Awesome to lose. Awesome to lose. Awesome to lose. Everything is